se tak těším do postele. Mě se jímá, co dělá tohle TNTčko, dívejte. My zkoušíme to. Jsem úplně unavený. Co to bylo? Vyveseš normální? Ahoj, Bouchale. Já jsem jenom zkoušel TNTčko, jestli funguje. Tam bylo napsáno, že možná, víš co, je prošlý, tak jsem to musel otestovat. Ty mě pořád jenom otravuješ. Já jsem si chtěl jít lehnout. Ať už se to neopakuje, jo? Ať už se to neopakuje. Já se jdu asi koukat na televizi, mě už ten spánek přešel. Nesnáším ho. Co bys tak mohl pustit? Tak, já mám celkem hlad, popravdě. Tady nic. Vivej, já se chci dívat na televizi, nemohl bys jít vařit jindy? Já nechci vařit, Bouchale. Popravdě chtěl jsem si zeptat, nemůžeš jít na nákup, prosím, něco tady koupit domů. Prosím, Bouchale, prosím. Když jsem se teď vrátil domů. Když už tady nic neděláš. Jak tady nic neděláš? Jo, ty právě teď nic neděláš, tak. Já jsem teď přišel domů, Vive. Nech mě se dívat na televizi. No ale Bouchale, ježiš. Vive, prostě u mě, já přes tebe nevidím. Prosím tě, Bouchale. Tak oba dva mám ohladu, no. Dobře, oba dva mám ohladu, když to chceš. Tak tam skoč ty. Proč bych tam skákal já už jsem tady doma byl a už jsem tady relaxoval, jsem se tady zabydlel. Ty jsi tak otravnej, dobře, já tam zajdu, jo? Tak já tam zajdu. Stačí? Jo, díky moc. To je strašný to, mít takovýhle spolubydlícího, to fakt nechcete. Já tady mám naštěstí takovou tajnou bejsku, o které jsem mýmu kamarádovi neříkal. Doufám, že je ještě v pohodě, dlouho jsem v ní nebyl, protože jsem bydlel s ním, ale teď už s ním bydlet asi nechci, nebo nevím, já se ještě vrátím. Já bych měl mít nějaký jídlo tady, jestli se nepletu, tady mám lednici. Koukněte se, kolik tady mám jídla, co vezmu, asi smažený kuře, já se s ním možná podělím. Každopádně on si myslí, že jsem teď na nákupu, takže já se tady půjdu zahrát na počítač. O můj bože, to je zábava, konečně oni mám pokoj a nikdo mě neotravuje a můžu se dokonce i lehnout do postele a jo, mám jít celou pro sebe a nikdo mi neodbuchuje TNTčko vedle hlavy lidi, což mi vadilo asi ze všeho nejvíc. A ta postele je fakt hezká fialová, to se mi líbí. Mě vážně zajímá, kde ten Bouchale, už jsem čekal tak skoro půl hodiny a furt nepřišel. Zajímá mě, kde je. Ale to není všechno, já tady mám dokonce i bazén, koukněte se na to. Ten u sebe v baráku nemáme, tyjo, že bych se sem přestěhoval, no to asi ne, jako já s Vivem bydlím rád, i když je docela otravnej, tak já s ním bydlím rád. Takhle si tady pořádně zaplavu, to je taková zábava. Miluju svoji bejsku, to je úplně super. Každopádně už asi nastal čas, aby šel nahoru, aby mu to zase nepřišlo divný a nesledoval mě třeba. Na telku se můžu kouknout potom. Tak, ona už je venku noc? O můj bože, lidi, já jsem tady byl asi až moc dlouho, tomu asi přijde divný, tyjo. Vive, už se vracím z nákupu, ahoj. Ahoj, Bouchale, kde jsi byl? Tady furt čekala to jídlo. Jo, tady koupil jsem smažený kuře, na, to máš rád, ne? Jo, o můj bože, díky, Bouchale. No, jsem byl v nákupu, tam byla taková fronta, Vive, tyjo. Taková obří fronta, že to si ani nedokážeš představit. To si ani nedokážeš představit. Vážně, takže to trvalo půl dne, jo? Jo, ta fronta byla tak dlouhá a pak tam ještě uklízečka utírala podlahu, tak jsem řekl, že jí pomůžu a tak, chápeš? Dobře, chápu, ty jsi vždycky byl tak milý. Já jsem se takhle najedl, díky moc, já jdu spinkat. Není zač, taky jdu spát. Dobrou, Vive. Dobrou. Dobrou. A můj bože, tady díra ve stěně, to je hrozný. Ty lidi, to jsem se vyspal. Co tady tak voní? Tady voní nějaký jídlo, Vive, co to máš na jídlo, to krásně voní. Ty máš pizzu. A tady mám pizzu a milkshake. Jaminka to je. Prosím, nemohl bys mi dát kousek pizzy a milček taky, když já jsem skočil včera na koupi? Ne, Bouchale, jako včera si přinesl, prosím, dělám nějaký kuře, to je super svačina, ne jídlo. Ten milček je tak skvělý. Ty se se mnou jako nepodělíš, Vive, prosím, já mám taky Bouchale, hlad. Bouchale, to je vážně tak skvělý, mňam. Ty se mnou jako nepodělíš. Ne, Bouchale. Ale když já jsem skočil na nákup a donesl jsem ti to, když se ti nechtěl, bydlíme spolu, tak se mnou poděl. Prosím, Vive, mě úplně kručí v břichu. Prosím tě, trochu tě půl dne, já se sadím, že ty jsi jako našel někam za kamarádem a měl se zábavu a pomysl, že se neignoroval. Ach jo, tak já si se taky užiju, taky to je trochu, ne? No tak dobře, tak si to sežer, Vive. Já jdu zpátky do svého pokoje, na tebe nemám, jako co jsi za kamaráda, ty nejseš kamarád, ani mi přijde. Tak já budu čilovat tu sebe v pokoji, no, když jsi tak otravnej. Musím si koukat z okna, ty jo. To je hezký výhled. Bouchale. No, co je? Televize nefunguje, Bouchale, ona nefunguje televize, můžeš ji opravit. To není můj problém. Vive, já si jdu lehnout na postel, jo, neruš mě. Bouchale. Vive, co je? Prosím, oprav tu televizi. Potom na to kouknu, dej mi teď půl hoďky a pak se na to půjdu podívat, jo. Dej mi prosím těch chvilku klid. No, ale to nestěnu můj seriál oblíbený, Bouchale, prosím, Vive, Bouchale. Vypadni, dej mi chvilku klidu. Prosím, Bouchale.
No tak dobře, tak já jdu, ty seš tak otravnej, ty seš tak otravnej. Vive, a co je s tou televizí? No nefunguje, nechce se zapnout. Když ona není zapojená v zásuvce, tak už funguje. Ah, díky Bůhle, jsi skvělej. To se jako nemohl zkontrolovat, kvůli tomu mě voláš dolů. Ty se vyznáš líp v těle věcech vždycky. Jo, nebo se ti spíš nechtělo vůbec nad tím přemýšlet a proto mě otravuješ. No tak televizi už máš, tak mi dej pokoj. No, já jdu zpátky zase do svého pokoje se koukat z okna, lepší než se koukat s Vivem na televizi, protože on je tak otravnej lidi. Já se asi trošku uklidím, přeskládám si tady ty kytičky, tak. Kam bych si mohl dát tady ty mořský okurky? Já si sem si jednu dám. Bouchala. Co je? Bouchala, můžeš umít nádobí, prosím? Ty jsi už nechal ze včerejška to nádobí. Ale jako když ty jsi jedl taky. Jo, ale kdo to přinese, ten to umývá. Ať stejně ty nic neděláš, jsi u sebe v pokoji a jen tady sedíš. Vive, tak dobře, tak já to nádobí umyju a potom mi už až pokoj, jo? Neslibuju. No tak jo, tak já tady jdu umývat nádobí, jo, můj bože, mě tak nebaví umývání nádobí. Ty se jako koukáš na televizi, teď dělám všechnu práci a chodím k tomu i na nákup. Tak, nádobí je umytý, můžu jít zpátky do pokoje? No můžeš, jo. Puh, konečně mám pokoj, lidi, konečně mám pokoj, jdu se vyspat. Nebo jako mě se nechce spat, já přemýšlím, kam dám tu okurku, kam se to hodí nejvíc. Tady sem do rohu, tyjo, to nevypadá moc dobře. Co sem, když bych si jí dal? To taky není moc dobrý. Já si myslím, že tady je to dobrý, to. Tady se mi to fakt líbí. Bouchale! Co je? Já slyším, jak tady si upravíš svůj barák. No jo, jo, upravu. Jo. Ta okurka, že se sem hodí. Tyhle jsou hezký. Já si vezmu jednu. Vive, co děláš, vrátí. Ty jsou tak hezký. O, tohle taky hezká. Taky si vezmu. Ne, ta bude tady v rohu. Ta bude tady. Ne, vrať mi tu druhou. Vive, vrať Bouchale, mi. Tak hezký. Vive, vrať mi ty okurky. Vive, co děláš? Já si dám k sobě. Díky. Vive, vrať, díky moc, Bouchale. Ne, vrať mi je. Vive, vrať mi je. Jako co děláš? Ty jsi tak otravný. Jsou tak hezký. Patří ke mně. Bude tady a tady a už mě neotravuj. Vive, co děláš? Ale oni jsou tak hezký, Bouchale. Vive, vrať mě je! Jsi tak hezký, nech tě mít! Já si zasloužím po tom, co se dneska udělal. Kam jako jdeš? Vive, vrať mě ty okurky! Vive... Bože, já se asi odsaď fakt už odstěhu. Vive, stůj! Bouchale, ale oni jsou tak hezký. Vive, hned se zastav, vrať mě moje okurky. Ale vždyť jsou naše okurky, než jim nahoru spolu. To žijem, ale byli u mě v pokoji. Vive, stůj, už prosím tě, neutíkej, je zima. Ale Bouchale, oni jsou tak krásný, já si je dám k sobě. Ke mně u mě budou vypadat líp. Ne, tobě se do pokoje nehodí, hodí se mě do pokoje. Vy pokoje hnusnej. Ale to jsou tak krásný, Bouchale, nech mě mít. Prosím. Oni jsou tak hezký. Což otravnej, lidi, já na ně nemám nervy. Já jdu zpátky do svojí bejsky, tam taky bez tak budu mít nějaký dobrý jídlo. Ty okurky mě ta docela mrzí, ale to vůbec nevadí. Já to mám myslím o dost lepší než náš barák. To je takovej otrava. Tak ty okurky tady vynikají, je to nádherný. Tady si má vajíčkama to ještě ladí. To je krásný, lepší než ubouchalo. Obouchala to tak nějak tady nesedělo. Tady mají jenom nějaký stromek divný. Podívám se do mojí ledničky, co tady mám. Pizzu. Já tady mám pizzu pro sebe. Já nepotřebuju žádného bivého. Pizzu a dokonce i milkshake. Já zbožňuju tuhle kombinaci, lidi. Asi si ji prostě půjdu dát. Jo, tady mám, já mám dva pokoje, nemám jenom jeden. Já jsem sem původně chtěl pozvat Viveho, ale když vidím, jaký je, tak ho sem zvát nebudu. Jdu si zahrát na komplo, hraju ten Roblox. Miluju hraní Robloxu. K tomu si takhle piju milkshake, lidi, je něco lepšího a ještě si k tomu dám pizzu. Víte co, tu pizzu, tu si dám u televize. Ne u téhle, ta je docela malá, tady mám ještě mnohem větší. Mňam, ta pizza je výborná. A teď si půjdu asi ještě na chvilku zaplavat. Mám tady všude obrazy, to kdyby tady byl Vive, tak by mě všechny vzali, jak ho znám. Na, skočím do vody, šip. On je to takový osamocený tady bez Bouchala. A tak je potřeba, aby někdo tu televizi znovu opravil. Znovu nefunguje. Tak doufám, že se sem chvilku vrátí a ukážeme, jak to opravit. Skočím do vody. Plavu si s pizzou pod vodou. Dávám si milkshake pod vodou. Fuj, milkshake pod vodou není moc dobrý, lidi. Jo. Dám si ještě tenhle. A už asi půjdu nahoru. No, tu druhou pizzu, co jsem nesnědl, si tady schovám, protože nechci, aby Vive viděl, že. Nebo víte co? Já si vezmu sebe, aby mi záviděl. A neřeknu mu, kde jsem jí vzal. Tahle ještě lepší než ta jeho tohle s extra sírovým okrajem. Tak, paráda. Zavřu ty dveře, aby mi tam nevlezl. Vive, tak co? Kam vzal ty okurky? A k sobě do pokoje, vypadá tam nádherně. Jo, jako něco máme, já sírovou pizzu. No, co je? Kde jsi to vzal? To je jedno, to neřeš. No, co potřebuješ? Neváš, kde jsi to vzal? Dáš mi? Ne, ty jsi mě taky nedal, takže já tobě nedám, promiň. Prosím, Bouchale, prosím. Ne, ty jsi mě nedal, tak já tobě taky nedám, bohužel. Já tě nebudu otravovat, jestli mi to dáš, já tě nebudu otravovat. Ne, nedám, co jsi potřeboval? Můžeš prosím tě opravit tu televizi? Ježiši, stačí to jenom zapojit, tak, počkej, co jsi říkal, že mě nebudeš otravovat, když ti dám tu pizzu? No. Víš co, Vive, tak já ti tu pizzu dám, ale musíme se o ní dát závod. Musíš mě porazit v závodu. Dobře, Bouchale, já jsem stejně rychlejší než ty. Dívej, jak jsem rychlej. Předtím jsem dokázal dohonit s těma okurkama. Tak jo, ten, kdo dřív donese speed potion, tady na tenhle stůl, tak si tu pizzu může nechat, bereš? Dobře. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď! Tak, k
speed potion, kde by mohl být? Ten asi byl někde v obchodě, tady se vsadím. Jo, se nepodívat. Jo, ty seš tak rychlej, ty, kež bych byl tak rychlej jako ty. Jo, já vybouchala. Už je tak, pryč. Ten je někde na... Paráda, lidi, já se prosím vezmu u sebe v base a budu tam určitě první. Je takovej hlupák. Já ho v tom pořádně potrápím, jako já nechci, aby mě otravoval. Jestli se neprotu, tak já jsem nějaký speed potiony pekl. Tady jeden je, super. A já rychle běžím nahoru. Tady nahoře žádný nejsou, tak... Tohle vypadá jako... Tady nic není. Ach jo, tam byl jenom nějaký počítače, blbý, to nepotřebuju. Já potřebuju speed potiony. Tady budou se sadím. Ne. On je pořád v obchodě, o můj bože. Tady rychle ještě zavřu dveře, aby si to nevšiml. A padám zpátky do svého domu. Ještě o té base neví. Vive, já už jsem doma, Vive, já už jsem tady. Co? Ty už jsi našel speed potion a kde? Možná kecám, třeba ho nemám, pojď se podívat. Běžím. A proč bys mi kecal o něčem takovým? Bouchale? No, co je? Koukni, ten speed potion je tady. Jo. Takže pizzu ti nemůžu dát, promiň. Prosím, bouchale, udělám cokoliv. Klidně můžu další soutěž. Tak... Tě porazím 100%. Tak jo, tak si dáme soutěž v tom, kdo dřív sežene full netherite armor, OK? Jo, to si dobře. Tak jo, jsem a víš co, za to, že jsi předtím prohrál, tak na tebe hodím speedku. Jo, ať máš rychlost. Jo, díky. Tak 3, 2, 1, teď. A zaber, ať tu pizzu dostaneš. Jo, tak jo, musíme se do nedru, někde mě potřebuji obsidian. Ten bude kde? Možná ten bude v jiném obchodě, ten bude možná v železářství. Nebo ne, já nevím. Tak už odchází lidi, já mám full netherite armor u sebe v base. To je takovej ňouma. Já ho pořádně vytrolím, za to, jak mě otravuje. Ať se ponaučí, že se tohle dělat nemá. Já mám právo na to mít chvilku klidu, tyjo. Asi víte, co asi půjdu mezi tím ještě zaplavat do bazénu. Proč ne? Já mám hodně času na zbyt, si myslím. No tak, tady to nikde není, co je tady nahoře. Možná to bude tady nahoře? Jenom počítač zatracený znovu. Jo, samý počítač všude. Tady si vezmu hezký full armor, tak nasadím si ho, paráda. No tak, tady běžím všude okolo, nic tady není. Jo, mě zajímá, jak to bouchal najde. A ještě si zaplavu. Vive, tak co? Pohni si. No já už to skoro mám, já to tady cítím, tady někdo to bude. Tady nikdo není. Ach jo, tohle mě stresuje, co je tady? Tady jenom zmrzlina, to nepotřebuju. Ach jo, holičství. Já se z té chvilku ještě lenu na postel, jak znám Vivio, ten nebude ještě bez tak nic mít. Ty takovej chill, anebo si prostě zahraju na komplu, to mě baví, tak. Ach jo, tady jenom knihovna nějaká, nepotřebuji nic, knihovny zatracený. Bože, bouchal to nemá, se sadím. Víte, co vezmu sebou ještě nahoru? Nějaký hamburger, abych ho motivoval ještě víc a já už jdu zpátky do našeho domu. Tady nic není, tohle je úplně prázdný, ach jo, to se někdo tady musel přestěhovat. Co je tohle? Tohle je pizzerie? To nepotřebuju, ach jo. Tak, já už jsem doma, já už jsem tady, tyjo, Vive, nechci si už vrátit domů. Co tady, to, on tady takhle odpadl, oh můj bože, ještě, že tady už nebydlím. Vive, kde seš? Ty už to máš, bouchale? Pojď se podívat, možná ne. Já to sundám, udělám si z něj srandu. Jo, Vive, já už to mám, pojď se podívat. Kde jsi? Kde jsi, bouchale? No, doma, tam, kde byl sraz. Jo, jdu tam, běžím. Ty už to máš, bouchale? Jo, jasně, že jo. Já moc nemůžu vyhrát. Na svalek bude reagovat. To nemáš, jo máš. Myslíš, tak myslíš? Ach jo, zatraceně. A koukni, co mám. Já to vyhraju. Já nemám jenom pizzu, ale mám dokonce i burger. No tak dej mi tu pizzu a burger, prosím, bouchale, dej mi to. Dej mi to, bouchale. Když nevyhráš tu challenge, proč bych ti to měl dávat, když tu challenge nevyhrál? Prosím, dej mi to, bouchale, dej mi to. Nemůžu ti dát, když tu challenge, Vive, seš otravný, Vive. Prosím, dej mi to, bouchale. Vive, nech mě být. Bouchale, dej mi to. Jsi tak otravnej, Vive, dej mi pokoj, Vive, dej mi pokoj. Dej mi to, bouchale, prosím, no tak. Vive, dej mi na chvilku pokoj, Vive, dej mi pokoj, Vive. Prosím, bouchale. Nedám ti to. Když prohráš, tak můžeme dát další challenge, vymysli v čem. A když mě porazíš, tak ti to dám. Já nevím, v těžení, v tom jsem dobrý. Já jsem dobrý v těžení. No dobře, tak jo. Tak jo, tady máš pickaxe a ten, kdo najde za 10 minut víc diamantů, tak dostane tyhle dvě jídla. Hamburger i pizzu bereš, ale když prohraješ, tak mě už nebudeš otravovat. Jsme tak domluvení. Jasný. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď! Běžím. Tak jo, musím najít nějaký volný místo, nízko, tam se nejde v těží. OK, on už někam jde, já mám diamanty v base, lidi, takže mě to je úplně jedno. Vive, zaber! Jo. Já to zvládnu. Jsem si, že byl nějaký tady v tunelu. Protože proč by nebyli, že jo? Ach jo, já vůbec nevím, kde by měly být diamanty tady. No tady není žádný důl. Tak, já jdu hezky do svojí bejsky potají. Vy ve mě zase nevidí, kdyby mě viděl, tak by to mohl být docela problém, ale ne, on mě neuvidí. On je úplně hlupák, takže to nepřipadá v úvahu. Tak, jsem tady. No tak samý kámen. A já tady mám čestku, která by měla být plná diamantů. Mám jí tady, protože nechce, by mě Vive ukradla, jak ho znám. A kolik jich měl být? 10? Víte co, já si jich vezmu víc. Vezmu jich třeba 20, řeknu, že jsem jich našel dvakrát tolik. A myslím, že tady můžu takhle chillovat a hrát hry. Vive, tak co, jak se ti daří? Skvěle, už jsem jich našel tolik, za chvilku prohráš. Lidi, tamhle sopka, to myslím si, že v sopce budou diamanty, tam je velký tlak a velký teplo, tam jsou diamanty, že jo? Dobrý, jdeme nahoru, tam to bude, já to cítím, na sopku, rychle. Tak,
Tady lezu. No tak. Jo, už jsem skoro nahoře, už cítím tu síru i ty diamanty. No tak, prosím, tady něco musí být. No tak, ne, tady nic není, obsidian zatracený, ten nepotřebuji. Jo, zatraceně. Bouchale. Dime, co je? Ty to pořád nemáš, nebo co? Mám, ale ne 10, ale mám hodně blízko. A co ty? Já taky, já nemám ani jeden, ty, já tady těžím. Vůbec se třeba nekoupu v bazéně. Těžím o 106. Proč bys se v bazéně? No právě, nesmysl, těžím, Vive. Jo, dobře, jasný. Nic, to je takovej chill, jo. Lidi, teď si dám ještě milkshake. Mám chuť na milkshake. Vive, nemáš hlad z toho těžení? Nebo žízeň? Strašnou, ale to vyhraju, to vyhraju. Mňam. Já už asi půjdu pomalu nahoru, protože takhle bychom tady byli tak 10 Minecraft dní, on by je stejně nenašel, on je neschopnej. A jediný, co mi je otravovat. Vive! Lidi, tady nic není. Už se můžeš vracet pomalu domů, já už to mám. Ach jo, zatraceně. Uchala, no tak, nemáš, ty lžeš. Jsem tady u stolu, tak si pohni. No, já ti ukážu, že je mám. A nebo nemám a kecám a dostaneš i ten burger, i tu pizzu. Třeba kecám. Můžeš v to věřit. Jo, já běžím a uvidím, jak lžeš. Nebudeš mít ani jeden diamant. Určitě, Vive. Jo, nemám vůbec nic. Ach jo, já už běžím. Tam ho vidím, jak je doma. Relaxuje tam krásně. Bez diamantů, ale koukejte. No, máš nějaký diamanty? Jo, mám, koukej. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A to není všechno. Jo. Dívej. Co? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Natěžil jsem jich dvakrát víc. Proč bouchal? Ach jo. Teď už mě nebudeš otravovat, doufám. Takže mi nedáš to jídlo. Jasně, že ne, když prohrál. Byl jsem domluvený, že mi dáš prosím, pokoj. Bouchale, Vive, nech mě prosím, být. Vive, já jdu do svého pokoje a opovaž se tam bouchale, vejít. Prosím, dej mi to jídlo. Byli jsme nějak domluvení. Vive, padej. Bouchale, prosím. Vive, vypadni, Vive, nech mě být. Bouchale, dej mi to. Bouchale, prosím. Vive, co děláš? Dej mi to. Vive, nech mě být. Bouchale, prosím, dej mi to. Vive, dej mi pokoj. Na, tady máš můj pickaxe a nech mě být. Ty jo, jak to, že ty stěžile není vůbec spouštěj. Bouchale, proč nejpůj? Spoužitej. Cože? O můj bože, vlastně, a co to říkáš za nesmysly? Vive, čau. Dej mi to jídlo. Ty jsi podváděl, bouchal, dej mi to jídlo. Vive, nech mě být. Vive, nech mě být. Ty jsi musel podvádět. Bouchale, no tak. Vive, nech mě být. Už mě dej pokoj, prosím. Bouchale, přiznej, že jsi podváděl, dej mi to jídlo. Vive, já jdu do té bejsky, lidi, něco musím nějak zbavit, musím ho setřást, aby tam nešel za mnou. Bouchale, no tak. Tak, tady rychle zatočím. Ještě to běhnu jednou a bez tak se ztratí. No tak, bouchale, dej mi to. Co děláš? Kud máš to prošel? Můj bože, otrava jeden hloupej. Tak a rychle jdu dolů, on mě nesleduje. Paráda, a zabouchnu dveře. Co, bouchale, co to má, co to je? Ty jsi viděl, že jdu dolů? Jasně, že jo. To tady nic není, nechoď sem, Vive. Co je, bouchale? To je moje bejska, moje, chápeš, ne naše, ale moje. O můj bože, to je nádherný, to je obří bazén. To je můj bazén, ten je tak příjemnej, ten je tak hezky teplej. O bouchale, ty máš tak krásný bazén. No já mám hezký bazén, tak vypadni zpátky do baráku. To se přímo schovávali, to je nádherný. A to jsou krásný obrazy, nějaký z tady vezmu. Doufám, že mi nevezme hlavně tak, jídlo, díky. Lidi. Tak, tady mám pizzu. Vive, padej pryč od mojí ledničky. Krevety, já miluju krevety, mňam. A tak obří televize. Vive, chápuš už, proč jsem nechtěl, abys o tom věděl. Běž zpátky nahoru. Počkat, tohle je tvůj pokoj? Jo, tohle je můj pokoj. Máš ho hezky. Jo, děkuju. Ači je tenhle pokoj? To je taky můj pokoj, já mám dva. Proč bys chtěl mít dva pokoje, prosím tě? Protože prostě chci mít dva, můžu snad mít ve svém baráku, kolik pokojů chci, já jsem si to postavil sám. Víš co, bouchale, tak ty nepotřebuješ dva pokoje, víš co, já tady začnu žít. Čau. Děláš si srandu, Vive, vypadni. Nebo víte co, lidi, když mě nebude otravovat, tak já to s ním asi nějak vydržím. No nic, tak já jdu chillovat na postel. Tyjo, ten Vive mě fakt vůbec neotravuje, on čel asi do sebe. Vive, jako, Vive, seš fakt hodnej, že už neotravuješ, ty se změnil, můžu do tvýho pokoje? No já se tady předizajnoval, jak vidíš, tak jsem si udělal hezký rám. Vive, děláš si srandu. Co je, já jsem si udělal můj pokoj, podle mých snů. Ne, to nepřipadá v úvahu, ten barák, ten je můj. Já jsem ti tady dovolil být, ale nedovolil jsem ti to tady předělávat. Vive, ta televize je hrozně velká, proč to udělal? Můj bože, co jsi tady jako udělal? Tak tady jsem zasnil strom, tady jsem si udělal výřivku, jako já jsem si udělal nádherný. Možná udělám to stejně tvýmu pokoji, počkej. Vive, ne, nic tady nedělej, ne, s mým pokojem nic nedělej. Běž zpátky do toho svýho a mě dej pokoj, jo? Padej. Ale bouchale. Vypadni pryč, Vive, buď rád, že tě nevyhodím úplně, padej pryč do svýho hnusného pokoje. Můj bože, já to s ním tady nezvládnu, lidi. Ale tak předělal jeho pokoj, jo, to je jeho pokoj, tak to ještě budu tolerovat. Jestli nepředělal nic jiného, tak to asi
asi bude v klidu. Já si budu přebrat věci v čestkách. Tak, už to budu mít všechno poskládaný a nebudu v tom mít bordel, protože to bylo úplně hrozný. Už se v tom zase vyznám. Paráda, mám hezky všechny po jedno. Vive, co jsi udělal s tou stěnou? O můj bože, Vive, to je úplně odporný. Že tohle jsou nádherný bloky, kouky, diamantový, zlatý. O můj bože, železný. Dá se tady ti ještě nějaký pece dozdílet, můžeš to nejlíp vařit, že jo, rovnou kdekoliv, kde chceš. Mně se to vůbec nelíbí. O můj bože, o můj bože. Aspoň, že to jídlo tady je to, co chci. Dám si milček na uklidněnou. Já jdu zpátky do svého pokoje, Vive, jo. Dobře. Já tady v téhle místnosti nebudu. Ještě, že můj pokoj je v pořádku a bazén, pak si půjdu zaplavat. Jdu na chvilku asi na kompl, nebo já ani nevím, co chci dělat, já jsem úplně ve stresu. Lidi, já si jdu na chvilku lehnout. Hop! Tenhle bazén je nádherný a obří, koukejte, jak nízko můžu jít. Já jsem si jako delfín tady. Já strašně potřebuji na záchod, ale potom co jsem všechno snědl v té ledničce. Ale jako tady nikde jsem neviděl žádný záchody a jako nejbližší voda je hned tady, tak snad se nevšimne něčeho. V pořádku, tak jde se na to. Ježiši, to zjel až takhle barvu, to jsem nečekal. Oh, můj bože. Ty jo, Vive, co řveš, já jsem se snažil spát. Víte co, tak já si půjdu zaplavat, jak jsem chtěl. Ty jsi v bazénu? To se bouchali líbit nebude. Ne, nejsem. Ty jo, co to tady tak smrdí, Vive? Co s tou vodou? Co s tou vodou udělal? Fuj, proč to smrdí? Jako kdybych byl na záchodě, Vive! No, bouchale. Pojď sem, co jsi udělal s tou vodou? Nic. Vive, tak sem pojď a napij se toho, když jsi nic neudělal. No, nebudu s toho pít, je v tom chlor, proč bych to pil? Fuj, bouchale. A kdyby tam byl chlor, tak by to hezky vonělo, to hrozně smrdí, co s tím? Běž do té vody se vykoupat. Ne, takhle voní chlor, takhle voní chlor, takhle voní chlor, bouchale, ne, o čem mluvíš? Já si myslím, že, co děláš? Fuj, to hrozně smrdí. To je chlor, to prostě Vive, chlor. Chlor. Vive, takhle chlor nevoní. Tohle smrdí jako kdybych se do toho vyčural. Když mi řekneš pravdu, tak to bude v klidu. Vyčura se do toho a vykadil nebo ne? Já jsem jenom do toho přidal trochu chloru. Vive, řekni mi pravdu, nějak tě tam zhodím. Dělej! Vyčura se do toho nebo ne? Jo, já potřeboval a nemáš jít na záchody. To je tvoje chyba. Nemáš jít na záchody. Proč jít nemáš záchody? Je to tvoje chyba. Nemám, no, ty jsi takový prase, ty jsi nechutnej. Můj bože, lidi, ještě že aspoň v té lednice jídlo, já si dám nějaký jídlo na uklidněnou a půjdu do svého pokoje, Vive, vzal jsem si pár milkshakeů. Já už chci mít pokoj. Ňam, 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 všechny si je vypiju. Vive, já si ještě popolu nějaký milkshakey. Já si dám ještě nějaký milkshake a asi se pak půjdu projít. Vive, kam zmizelo všechno jídlo? Co bys, měl jsem hlad? Děláš si ze mě srandu, tady byla zásoba na celý měsíc. Víš, kolik to stalo diamantu, ty hlupáku. Vive, já se jdu nahoru projít, no. Jo. Jdu se projít chvilku venku, protože to s tebou už nezvládám. Nelez do mýho pokoje, opovaž se tam blíz, já se jdu projít. Dobře, dobře. Potřebuji chvilku klid, asi to je, jsme moc ve stísněném prostoru, jo, té klaustrofobie. Máme ponorkovou nemoc, doufám, že pak už to bude zase v pohodě. Konečně od ní mám chvilku klid. Tyhle TNTčka říkají, že jsou prošlý, tak snad asi nic nedělají, jdeme to vyzkoušet. Nebudu to dělat ve svém pokoji, nejsem úplně blázen. Já to v Bouchalovo pokoji, ten ho má takový hezčí čistší. Tak, a tohle poslední dáme, proč ne sem, to je úplně hezky. Tak a jdeme na to, sedujeme. Jo, je to králíček, ten je tak huňatej, lidi. Už jsem zase v klidu, přesně tohle jsem potřeboval. Už můžu jít zase zpátky, tyjo. Ježiš, tohle se Bouchalovi líbit nebude. A musím to rychle poskládat, musím to znovu poskládat zpátky. A můj bože, já nechtěl, tohle bylo omylem. Já nechtěl. Tady jsou jaký bloky, to dám sem, to patří sem. Tak, a dveře jsou tady. Já se tak těším zpátky. Teď už budu na Vive homilej. Bouchal, neslyšíš zpátky na tu procházku? Ne, já už. Myslím si, že to pomohlo. Vive, tady byl můj pokoj. To byl misklik, já miskliknul. Vive, víš co, tahle bejska je už tvoje, já už tady s tebou být nechci. Lidi, já už tady nemůžu být, já jdu zpátky do toho našeho baráku, když teď Vive bydlí tady dole, tak já jdu zpátky do toho baráku. Můj bože, to je takovej otrava, odpadl mi celý pokoj a celou bejsku zničil, já jsem ji stavěl několik let. Konečně mám klid, jako moje bejska je lepší a zase tady není Vive a nikdo mě neotravuje. Víte co, já si asi půjdu něco uvařit do kuchyně, to je tak dobrý, že tady není, počkat, nejsou tady ty moje okůrky, tady jsou, konečně si ji můžu dát kam chci a nikdo mě nebere. Jo lidi, tady je taková strašná nuda bez Bouchala, já asi za ním půjdu ten nahoru. Kam bych tu okurku tak dal?
dál, třeba někam sem, tady vypadá hezky, nebo někam sem, já si můžu dát kam chci, protože mi nikdo do toho nemluví. Bouchale. Víme, co je? Tam tohle je trochu smutno bez tebe, tak jsem přišel. Já se strašně omlouvám, já už je otravat nebudu. Já slibuju. Fakt, a dej všichni like? Já nevím, dáte všichni like? Jo, oni dají like, no tak dobře, no tak já nevím, asi ne, já ti ani tak nevěřím. Dám ti, kolik jídla chceš neusmířit, dívej, tady máš samý dorty, samý hamburger. Okay, dobře, sír. Tak jo, dobře, ale slib mi, že mi už nebudeš chodit do pokoje. Slibuju, už nic, já budu hodnej. Dobře. Já bez tebe vážně dokážu být. Tak jo, tak jsme znova kámoši, jo? Jo. Super, tak já jdu zpátky do svého pokoje. A já taky. Fuh, paráda lidi, tak snad nám to vydrží. Kupte si můj boží merch.